Do Chlebovic, no. Přijeli jsme ráno. Lebovice tedy, nie dobré, Lebovice. Tak Slivovice, do Slivovic, ne? To je taká dedinka. Lebovice. Jedinka, kde se dá hezky požrát, ne? Určitě nějaké vínko. Lebovicí. No, pivo jsme pili a pak ke konci slívku. No. Pivečko pijem, vesele žijem, Slivečky. 10, 12 do sebe lijem. Vy jste se dobré ozrali, čo? Ne, jako my jsme tam přišli pozdě. No, pre závěrečno. Tak ale s Lívkou jste se určitě dorazili na konci, to Ne, to ke konci, já jsem asi jenom 4 Who's ready půlky. to die? 4 půlky, čiže já bych bol pod stolom. Tak keď si dám tvrdé už jedno, tak už jsem hotový. Už nevím, čo vyprávam. No mne to tvrdé nejak nerobí, dobre. Tak někomu to nesedí. To je taká prepínačka. Krásne okno potom z toho mám. Jo, já jsem kokot. Jsem spadl dolů, vole. Je to moc, no. To odejdi, to nemá smysl. No, to už nerobíme. Jsem tam? Nejsem. Jo, počkej, aha. Čo si si dal na to falko? To je ten istý. Ty vole, to je to samé. To je to samá mapa. Není? Je. Je. Ty vole, to je brutál. To ne. To taký server existuje, ne? Drží sa a drží sa a drží sa. Už tam jsem? Já to pozorujem. Pro mě to je nějaké zpomalené. Já to pozorujem. Přitom vás tu vidím v té lobby. Nejsem tam teda, jo? Jsem, ne? Tam jsem, ne? Ne, ty vole, nejsem teďka. Notice. Je, Aha. zdal to už, ona to starostně chvíli. Ježiš, zase to isté, do píče materie. Suchen und A zerstören. toto je to isté? Je. Die A to Ziele už bola beschützen. nová lobby, toto, ne? Nej. Toto nejímavé. Jo, tam jsou pingy, ten jeden tam má až 700, u nás 200, 500, ty vole. To nechápem, že jeden server, ty kokos, tam bude a ona tak sa tlačí. Toto je úplne mrtkárne. Poreštartoval. Tak ide, asi tam ukladá v nejakej pamäti také kešky a... Ty kokot. Zajtra. Jste tam, v tom lobby, nebo ne? Nejsme. Ja som to reštartoval, tak skúste na mňa teda. Teraz. Jo, tak chýba. Ups, Jo, už to. Jeli, to isté? Ty pičo, to není možné. Tak hacknutý server, ne?